Dobrý den. Nedávno jsem byl požádán, jestli bych neskusil vytvořit HTML stránku, kde by bylo použito rozbalovací menu, které by fungovalo pouze na základě HTML a CSS. Žádné skripty, pouze kaskádové styly. A tady vidíte výsledek menu, které má 3 základní položky a při přejetí se nám objevuje podnabídka. Není použito nic složitého, pouze pozicování a pseudotřída hoover, kterou známe z odkazů. Podíváme se na zdrojový kód. Základní struktura HTML menu vypadá následovně. Pod tím máme oddíl white, který překrývá podnabídku menu. Důležitou vlastností, kterou musíme znát, je z-index, který slouží k výškovému posouvání jednotlivých oddílů, které jsou pozicované ať už absolutně, relativně nebo fixně. Čím vyšší hodnota z-indexu, tím blíže k nám je určitý oddíl a ten, který má nižší hodnotu, je schován pod oddílem s vyšší hodnotou. Vidíte, že oddíl div, což jsou ty jednotlivé podnabídky v menu, mají z-index 10 a absolutní pozicování. Div, pokud je přijetý, má hodnotu z-index 200, to znamená, že se nám posune nad oddíl, který má hodnotu 100. To je právě oddíl white, kde je obsah stránky, text. Ten má stále hodnotu 100, z-index 100. Když je nabídka neaktivní, tak je hodnota nižší. Jakmile přejedu oddíl, hodnota z-indexu se zvýší na 200 a tím se vlastně objeví podnabídka. Abych to ještě vysvětlil trochu názorně, kdybych u oddílu white nastavil průhlednost, uvidíme, že podnabídka je stále rozbalená, pouze se nám nezobrazuje, protože je překrytá tímto oddílem bílým. Tady vidíte, podnabídka u každého oddílu je stále rozbalená, pouze je skrytá pod oddílem white. Není aktivní, protože jsem vlastně v oddílu white. Teprve když přejedu nabídku menu, dostává se pomocí hodnoty z-index na povrch, vyplouvá a můžu vybrat jednotlivé odkazy. Kdybych chtěl přidat další oddíl, skopíroval bych celou tuto část, což je vlastně jedna z těch základních nabídek. Všimněte se, každá nabídka má vlastní třídu, první, druhá, třetí. Já bych tedy přidal celý oddíl ještě jednou a změnil bych třídu na 4. Názvy mohou být libovolné, ale pro orientaci je lepší používat osvědčenou angličtinu. Nahoře vidíte 3 základní třídy, first, second, third, a já bych ještě vytvořil třídu 4., která bude mít posunutí, svislé posunutí 220 pixelů. Uložím oba dva soubory a můžeme se podívat na výsledek. Přibyla nám ještě jedna třída, tady akorát jsem zřejmě zapomněl ještě přepsat, ano. Furt. První, druhá, třetí, 4. třída a výsledek vypadá následovně. Ještě přepíšu obsah základní nabídky, třeba produkty. Malby, sochy, kresby, fotografie. Uložím. Máme tady 4 základní nabídky.
Stejně bych postupoval, pokud bych chtěl přidat ještě další nabídku, vytvořil bych novou třídu, která by posouvala celý ten základní oddíl podnabídky o několik pixelů dolů. Všechny oddíly jsou absolutně pozicovány. A pro všechny platí změna indexu z-indexu při přejetí myší. Oba dva soubory si můžete stáhnout z odkazu, který je uveden v informacích o videu. Doufám, že vám to k něčemu bude užitečné a těším se u dalšího videa. Naslyšenou.